jste si mysleli, že si z vás dělám srandu, tak si z vás fakt srandu nedělám. V tomhle videu budu ničit notebook. Jdeme na to. Ahoj, tady Mr. Apple, já vás vítám u nového crash testu. Dneska tu máme notebook. Prostě našel jsem notebook, nefungoval, řekl jsem si, já udělám test crash, takže jdeme na to. Zavřeme Minecraft a jdeme na drop test. Stlumte si zvuk. Hele. To jsou perdy, ale. Jak vidíme, tak udržuje se pořád ve stavu dobrém, takže jdeme na trochu větší kalibr. Tentokrát byl mě počítač otevřený. Ty vole. Dobře, já myslím, že tohle by stačilo, jdeme dál. Hammer. Nejde to, kašlu na to. Jako další tu máme kladivo, ale trochu větší. Ty fuck. Teď takhle. Tak to se jí, že ten notebook není placatej. Ocelová palice, jdeme to zkusit. Ty vole, já udělám díru do té země místo do toho notebooku. Kašlu na to. Ne, to prostě nejde. OK, já myslím, že tohle asi bude úplně všechno. Fakt jako, jak vidíte, tak ta klávesnice jako jde rozbit rukou, ale prostě nepovedlo se mi ten notebook dneska rozbit úplně. Já doufám, že jako vám tohle stačilo. Pokud jo, tak hoďte odběr, myslím, že si to zasloužím a čau. Hello, Moto. Dobrý den, tady Šlahounek, co si přejete? Vy jste mi doručili už ten můj nový počítač, tak to vám hodně děkuju, nashledanou.